S nástupem všech možných gadgetů a moderních technologií furt něco nabíjíme. Sluchátka, hodinky, tablet a každý určitě z nás nabíjíme telefon. V tomhle videu ti ukážu pár zajímavých gadgetů, který ti tohle usnadní a případně trochu zkompaktní. Čau, já jsem Martin a vítám tě u nového videa, kde si povíme něco o nabíjení. Konkrétně ti ukážu pár mých oblíbených gadgetů ohledně nabíjení, který používám na dennodenní bázi a de facto si nedokážu představit bez nich každodenně fungovat. Nabíjení je asi nejdůležitější součást všeho, jelikož všechno, co máme, furt musíme nabíjet a tyhle srandy si myslím, že ti to zkompaktní a možná i usnadní. Nebudu to okecávat, jdeme rovnou na to. První gadget je úplně tahleta primitivní kostka, jmenuje se to Power Cube a je to vlastně de facto prodlužovák, ale v takové kostce. Z jedné zásuvky jich to udělá rovnou 5, de facto to stojí pár korun, dělá se to v různých variantách, můžete mít vlastně Power Cube, který má částečně i nějaký USBčka, můžete mít Power Cube, který má zároveň adaptéry, když chcete třeba cestovat do jiných zemí, že si vlastně můžete vyměnit ty vidlice, můžete mít taky Power Cube, který má vyloženě kabel a de facto vám tu kostku také prodlouží, ale tenhle ten je jenom obyčejný, má vlastně jenom zásuvky a z jedné zásuvky ti udělá 5 zásuvek a mně to přijde jako super řešení, protože když třeba jdete někam, kde víte, že jste odkázaný na jednu zásuvku, většinou se to hodí třeba na nějakých hotelových pokojích, z tohoto si prostě jednu zásuvku rozdělíte na 5 a víte, že můžete nabít všechny zařízení, které sebou máte najednou a nemusíte řešit, jak všechno nabíjet postupně a myslím si, že to je taková fakt jako super věc, která vám může usnadnit strašně moc věcí. Já to v baťohu nosím de facto furt, používám to fakt jako na denní bázi. Další věc, to je tenhle ten New Green Gen Adapter, který jsem si koupil v létě, když jsem vlastně jel do Krakova a za mě je to super věc, protože ten adapter má 65W napájení, takže z něj jste schopný nabít i MacBook, má 3 USB-C, který umí nabíjet těma 65W a zároveň má jedno USB-A, který umí nabíjet nějakýma 20W. Za mě je to super věc, protože z toho nabijete úplně všechno, já jsem z toho schopný nabít od iPhoneu po MacBook, Nintendo Switch, iPad, de facto všechno i baterky do foťáku a mám vlastně jeden adaptér. Super je, že vy vlastně můžete nabíjet současně všechny ty tři zařízení na těch 65W a klidně i to jedno USBčko. Jo? Takže není to omezený, že můžete použít třeba jenom jednu věc. Ten adaptér je trochu dražší, já jsem ho kupoval konkrétně v Čechách z Auzy za 13 korun, ale na Amazonu se pohybuje třeba okolo 800 a myslím si, že to je super gadget na cesty a celkově i na dennodenní používání, protože jestli sebou nosíte jako já, třeba MacBook, iPad, telefon, sluchátka, všechny možný srandy, tak s tímhle tím nabijete všechno a nemusíte mít x kabelů, x nabíječek, kabely vlastně jo, ale nemusíte mít x nabíječek, zkrátka tohle vám ušetří de facto asi 4 nabíječky v baťohu a za mě je to super řešení. Další gadget je přímo pro telefon, je to tohleta MagSafeová powerbanka od značky Swiston, je docela cenově dostupná, je to plastový, je docela lehká, takže vám to nezabere nějak moc místo v baťohu a zároveň není moc těžká, takže se to dá dát i do kapsy s tím telefonem a funguje to, jak už jsem říkal, na principu MagSafeu, to znamená, že když máte iPhone od 12 výš, tak už má vlastně integrovaný magnet a má funkci MagSafe a vy vlastně tu powerbanku vemete, jenom to připlsknete na ten telefon a už to nabíjí, je to simple. Mně se na tom třeba líbí, že to má i takovýhle stojánek a vy třeba když se chcete koukat na nějaký seriál nebo film, tak se to můžete také postavit. Je to blbost, ale benefit dobrý. To je vlastně super, jak máte teď tu iPhone funkci, že se vám to takhle i převrátí, když napájíte a máte tam třeba i ty hodiny a takhle, takže si to můžete udělat de facto i hodiny na stole. Benefit. Ale za mě je to fakt jako super věc, já to používám furt, mám to de facto furt po kapsách, protože takhle si prostě nejjednodušeji nabijete telefon. Co na té papírce super, tak vlastně má dva porty, má lightningovej a C-čkovej. A C-čkovej je super, že funguje oboustranně, tím pádem když máte třeba C-čko na C-čko, nebo C-čko na lightning, tak můžete nabít třeba nějaký další telefon nebo Apple Watch. A za mě je to fakt jako super gadget, který by ti určitě neměl chybět v baťoch nebo v kapse, prostě tohleto je fakt skvělá věc. No a poslední věc, tak je to nejtěžší kabel, co tady mám, je to tahleta Romos powerbanka, která má 40 000 mAh. Za mě je to skvělý parťák na cesty, já jsem si to kupoval konkrétně, když jsem jel do Varšavy a pak jsem to byl i do Krakova a za mě je super to, že vlastně s touhle powerbankou já jsem vydržel de facto den chození po městě, nabil jsem si z toho všechno, co jsem potřeboval. Z téhle powerbanky nenabijete MacBook, ale nabijete z ní třeba iPad, nabijete z ní Nintendo Switch, nabijete z ní telefon, nabijete z ní de facto všechno až na MacBook, protože podporuje napájení pouze 20,5W, což na MacBook nestačí. Ale i tak je to skvělý pomocník na cesty, super není to, že máte vlastně dvě USBčka, ale nabít ji můžete de facto ze všeho, nabít ji můžete micro USBčkem, C-čkem i Lightningem a jak jsem říkal, má to 40 000 mAh, takže to jen tak nebebijete.
Já to třeba používám i docela doma, protože mám taky USBčkový světlo, taky softboxy od značky Tailek a ty do toho zapíchnu a můžu vlastně s tím svítit de facto všude, nemusím to mít nikde na kabelu a mám de facto jako takové přenosné softboxy, ale můžete to využít fakt jako na cokoliv a za mě, i když je to trochu těžší, protože ta powerbanka fakt je taková jako cihla, myslím, že kdybych to po někom hodil, tam třeba vidím míru za kameru, tak by ho to možná zabilo, ale fakt jako tahle powerbanka, i když je fakt jako těžká a je fakt jako monstrózní, tak na cesty si myslím, že to je super pomocník a já to používám de facto furt. A myslím si, že by se vám to mohlo hodit taky. Nevím, jestli jsem to říkal, pohybuje se to okolo nějaký cenovky 1300 Kč, za co jsem to koupil já, ale třeba ve slovách na Black Friday jsem to teď viděl i okolo 900 a myslím si, že to je fakt jako super kup. A tohle to jsou všechny moje nabíjecí gadgety. O kabel jsem se dneska nebavil, protože o těch jsme se dost bavili v mým vlastně review mýho TechPounče. Jestli jste tohle video neviděli, tak se určitě podívejte, odkaz máte v popisku. A z tohoto videa je to asi všechno, takže jestli vás to bavilo, budu rád za like, follow, můžete to klidně sdílet. A tady máte můj nickname, tak mě najdete na všech sociálních sítích a vidíme se zase příště u dalšího videa. Čau. Zdar lidi, dejte like hodně.